Díval jsem se na to velice skepticky, protože na světelném parketu mé nejniternější mysli již tančily pochybnosti. Jenom jeden prst? Nemám víc než jednu šanci. Jeden jediný pokus. Ale jestli se splete, jestli moje první heslo není správné, pak by mohl pro druhý pokus použít prostředník. Řekni mi, ty můj vertikální chytráku, vážně si myslíš, že Jesse H. Hunt je typ pyroušek, který dělá chyby? Na to jsem musel odpovědět, že ne, ale zlého tušení jsem se nezbavil. A všechno má zlá tušení souvisela s potřebou druhého prstu. Přitom jsem vertikál, ne horizontál, což znamená, že do přítomnosti můžu vidět tak hluboko, jak si budete přát. Ale do budoucnosti nevidím. Okay, sera, sera. Podle toho, co jsem se od pejskaře dozvěděl, jsem si zkoušel představit, jak asi Polda reagoval na to tělo na vdávání, které tisklo. Kdyby kromě okukování taky šoustal, tak by se podle mě jeho heslo změnilo, ale když mu řekla, že by nechtěla zkompromitovat jeho nekompromisní čest, posílilo to v něm pocit správného, nebo dokonce vzorového muže, takže jméno zůstalo výslovně stejné a heslo se také nezměnilo. Invictus XYZ RVR. Hlásím pejskaři, protože tak znělo jeho pravé heslo. Já si tím byl jistější, než kdykoliv předtím. Kde jsi to sakra vyhrabal? Kdybychom věděli, jak jsem to udělal, tak bych se nikdy neminul. Pravím. Dokonce ani nevím, jestli je to v Rosou nebo v Bio. Veškerá fakta projdou dolů, všechno se to smíchá a na povrch vyplavou roztančená hesla kousíčky page. Jo, ale jenom tak jsi to nevymyslel. Co to znamená? Invictus je jedna stará báseň, kterou mám v rámečku v zásuvce pracovního stolu. Dala mu ji maminka, když měl ještě do Poldy daleko. XYZ je jeho představa nahodilosti a RVR je poslední americký prezident, kterého obdivoval. Nevím, proč si teď zvolil právě tato slova. Před 6 týdny používal jiné heslo a za 6 týdnů je znovu změní, ale právě teď. 60% jistotou? Tentokrát procenta neříkám, ještě nikdy jsem se neprocházel po koupelně otyčného. Buď tohle, nebo mi můžeš provést penetraci konečníku. Nikdy jsem si nebyl jistější. Teď, když mě heslo, začal člověk uvnitř nosit magický prst každý den sebou a čekal na příležitost, kdy bude v pracovně pana Poldy sám. Vytvořil již předběžné přihrádky, jak to každá zelená karta vyžaduje, a ukryl je ve své pracovní oblasti. Zbývalo vejít, ohlásit se jako pan Polda, pak, jestli systém přijme jeho jméno, heslo a prst, může přihrádky vyvolat, potvrdit je a za minutu být pryč. Ale tu minutu musel mít.